Máte hodně starostí, administrativy a přitom vám centrum nefunguje dle vašich představ? Nepřehledná správa rezervací? Unikají vám peníze? Nepřicházejte zbytečně o zákazníky, o peníze, o svůj čas. Se systémem Clubspire můžete řídit své centrum efektivně. Clubspire umožňuje online rezervace, automatické odbavení zákazníků, správu obsazenosti. Organické propojení všech částí centra se systémem Clubspire zajišťuje kontrolu nad celým provozem. Díky marketingovým nástrojům, optimalizaci vytížení centra, věrnostním programům budete mít o zákazníky postaráno. Controlling provozu zabrání úniku financí. Manažerské přehledy pomohou zefektivnit chod centra. Se skladovým systémem dostanete zboží pod kontrolu. Věrnostní programy udrží zákazníky. Vaše účetní ocení precizní ekonomické výstupy. Personál bude mít více času věnovat se vašim zákazníkům. Servisní centrum Clubspire zajistí bezproblémový chod vašeho provozu. Spravujte své centrum lépe. Dejte svým zaměstnancům správný nástroj k práci a budete mít více času se rozvíjet. Vyžádejte si ukázku ještě dnes.